Krásný dobrý večer, přátelé. Je tady 21. hodina a stream s hostem, s hosty, teď se říká moderně s hostkou taky, přátelé. Fakt, to je divný, že? No je to šílený. Jakub Smolík, ahoj Jakube. Ahoj. A paní Jana Chládková. Dobrý večer. Paní Jana Chládková, my si vykáme, protože je to moje bývalá šéfová z Českého rozhlasu. Že? Bývalá? Bývalá, bohužel bývalá. Mohli někdy. No a oba jste zpěváci s velkýma zkušenostma. Paní Jana dělá jenom country, ne, bych řekl. Tak no ona to je spíš takové pop country. Pop country. Mm. No a Jakub, jako to, co k tomu říct, to je spousta hitů, to je úspěšná kariéra. Děkuji. A já strašně rád poslouchám historku, jak si opravoval auto a slyšel si svoji písničku. Slyšel jsem ji snad 30krát a vždycky si to rád poslechnu, tím neříkám, že by si tady měl vyprávět. Ale... No to jsem pracoval v servisu Škoda Volhanu a to bylo, to nebylo přímo jako v autech, protože já jsem tam pracoval jako technik, ale slyšel jsem to poprvně v rádiu a musím vám říct teda, že ten poprvně, jako když to slyšíš jako poprvně, tak to byl neuvěřitelný pocit, který už v životě nebyl tak intenzivní, protože vždycky, když je to poprvně a já jsem si dával cíle. První je v podstatě natočit písničku, druhý aby to zahráli někde, aby to mohl slyšet. To se mi nějaký podařilo. Potom samozřejmě, aby na tebe chodili lidi, tak jsme s kapelou... Já jsem jezdil vlastně dřív s Petrem Hanigem, s Dášou Veškrnovou, Mirkem Moravcem, Lukášem Vaculíkem a byla to neskutečná škola, moc rád na to vzpomínám, protože stačilo, aby přišel Petr Hanig a řekl třeba přátelé, Francouzi mají své idoly, já nevím, Jean-Paul Belmondo a tak dále. A my máme taky pan Miroslav Moravec. A teď lidi tleskají, on tam přišel a tím svým hlasem řekl dobrý večer. A všichni padli. Ksavere, to bylo prostě dohodný. No co tam dělala paní Dáša? No Dáša byla skvělá. Dáša povídala takový ty veselý historky z natáčení. Já na to hrozně rád vzpomínám, protože ona třeba jezdila tím Olcitem. To bylo rumunský auto, pamatuj se na to. Taky. A musím říct, že mě asi dvakrát vezla i domů, jako do Hradových Střímelic, jako v mlze. A Dáša byla hrozně veselá ženská a já na ní, hele, to byla pro mě velká škola, protože to byly a jsou profici, který já jsem vždycky stál za tou oponou a poslouchal jsem je stokrát a vždycky jsem se určitým frkům jsem se na ně těšil a smál jsem se. A na to mám založený i vlastně vystoupení do dneška, že když hraju písničky, tak to mi vždycky něco řeknu, anebo něco veselého, aby lidi věděli, že jsi taky normální člověk, který mu se taky stane, že se mu rozbije auto, že se poleješ, nebo nějaký trapas. No jasně, no. Tak to jsem vůbec nevěděl, že paní. No ale co je potřeba říct hned na úvod, vy dva máte teď, jak se říká, průsečík. Jak se říká, máme průsečík programu. Mohu něco říct a pak já tady nebudu mluvit jako Jančko. Když tak mě Xavere dovoleno. Já jsem dostal nabídek, abych zpíval s nějakýma zpěvandulema za posledních asi 12 let. Další 4 nebo 5, nebudu říkat konkrétně, ale musí to mít hlavu i patu. Já nemůžu zpívat, nebudu říkat s kým, prostě o tom, že ta paní je třeba... Že je hodná. 20, je hodná, ale je 20 let starší. Já z ní můžu zpívat, že jí prostě jsem se do ní zamiloval, to by nikdo neuvěří. Ale s Janičkou, Janička mi poslala, já jsem taky řekl, když se mi to bude líbit, natočíme to, když ne, nezlob se. Jako. Anička mi poslala písničku nejdřív první, ano, ta se mi nelíbila. Ta se nelíbila. A ten druhý, ten Valčík, pro lásku, no ten Valčíšek. A tam to má hlavu i patu. Jana je výborná zpěvačka, je věčně dobře naladěná, což je u ženský zázrak. Fakt, no. A když to spojíš takový dohromady, tak to bylo krásné natáčení a ta písnička, v té se to odrazilo, protože jsme to už teďkrát, šestkrát už jsme vyhráli českou 12 hitparády Českého rozhlasu. Takže máte duet. Máme ano, duet. Tak to jsme ještě neřekli. A jasně. To nejdůležitější duet, který se jmenuje... Valčík pro lásku. Valčík pro lásku. Teď aktuálně na Českém rozhlase už 6 týdnů vedete hitparádu. Hmm.
O tom se nám mohlo jenom zdát. A to ta hitparáda je vždycky v neděli odpoledne. Ano, v neděli odpoledne v 16 hodin a potom na všech regionálních, jste na dvojce a na regionálních stanicích potom od 21 hodin. No, já bych navrhoval takto ze startu, že bychom si tu písničku pustili, zvuk aspoň, nebudeme do toho kecat. A já poprosím naše diváky, jestli by udělali to samé, co udělám já, protože zahlasuju během té písničky z mobilu. Lukáš nám tady připravil titulek, takže nám ho tam dá. Hit Mezera 1, to je jako, že jste na prvním místě teď. Není to moc drahý ta SMS-ka, abych... Dostala se dvě koruny. Tři koruny, myslím. Tři koruny. No, víc to, ne. Tak to je v pohodě. To tam na 911.03, to udělám teď během písničky, přátelé, jestli můžete udělat to taky, zejména v okamžiku, jestli se vám ta píseň bude líbit. Přesně a mně se líbí moc, tak jestli můžeme, tak jdeme na to. Tví oči jsou sen, jsi můj letní den, tvůj dotek se mi tiše každou noc zdá. Máš ve vlasech smích, pleť jemnou jak sníh, jsi má bouře nespoutaná. A úsměv tvůj ten zahání stín. Tvůj hlas šeptá, že je moc fajn. To, že po světě s láskou táhnem to dál. Ještě nepůjdem spát. Budem valčík si hrát o tom, jak šťastnej jsem, že tě mám. Než se přitulím z červánku, uvařím čaj, láskou zavoní celičkej kraj. Až temná noc svět zahalí tmou, strach ruku mi dej. A když hvězda tvá z nebe spadne k nám sem, tak potichu něco si přej. I ty přání máš, to mi zašeptáš, že život je vlastně moc fajn. To, že po světě s láskou nejsem, že tě mám. Než se přitulím z červánku, uvařím čaj, láskou zavoní celičkej kraj. Ještě nepůjdem spát, budem valčík si hrát o tom, jak šťastnej jsem, že tě se přitulím z červánku, uvařím čaj, láskou zavoní celičkej kraj. Musím říct, vy to máte jako sesvičený hezky. Já jsem to tady, přátelé, slyšel dvojhlasně ještě. A no, potěším vás, děcka, ne, říkejte jméno, ale váš kolega z pěvák nám poslal screen, a ukázuji vám, který. No perfektně, děkujeme. No, děkujeme, díky. Taky ho zdravím. On nám sliboval, že se bude dneska poslouchat. No, tak no, hele, díky. To mistře, děkuju tady za kolegy. Vidíte, to je kolegialita. To je. Konkurence. Pozor, ale to, my jsme se o tom i bavili, že ne vždycky to tak je. Málo lík z branže, který ti dokážou popřát a říct, hele, ta písnička se mi buď líbí, anebo nelíbí. To může říct, hele, mě se nelíbí a já bych to bral taky. Jo? Ale tohle tomu dala radost. Jseš frér. No, díky. Teď musíme ale říct, kdo to byl. No, to nemůžeme ty lidi napínat, tak na konci to řekneme. Dobře, tak jo. No, ona zní, když jsem to teď poslouchal pečlivě, tak vánočně. On tak cinká trošku. Byl v tom ten vánoční? Ne, vůbec ne. Záměr, ne? Nebyl. A tu písničku asi by bylo vhodné říct taky autora, že jo, kdo ji napsal. No, tak muziku i text napsal Tony Chodora. A já mám radost, že se to takhle povedlo, no. A že
Jakub mě neodmít. Ne, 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 mně se ta písnička líbila a v tom studiu jsme vlastně i vymysleli ten druhý hlas, protože aby to mělo prostě jako příjemný ten, protože písnička musí být příjemná a jinak to nemá cenu. Děcka, to mi řekněte, jak se odmítá písnička, když někdo přinese autor, jo, třeba text nebo muziku a ten okamžik, kdy si to poslechneš, ale mně se to, jaká je na to správná metoda? Ne, správná metoda je říct to na rovinu. Já bohužel jsem dostal, třeba Pavel Vrba mi napsal 3 texty. 2 texty jsem použil, ale ten třetí opravdu nebyl dobrý. To bylo, jak běžím někde po pláži v bílém saku, diskotéka, slunce zapadá. Úplně, víš, takový kliše, pro mě ne, já jsem říkal probu. A on se tenkrát urazil. Říkal, já básník a ty mi prostě, já jsem říkal, hele, dej to a nikomu jinému, on to prostě někdo ocení, ale mě, ke mně se to nehodí. Ne, to se hodí, to se akorát nepochopil. Já říkám, a vidíš, Pavle, to už jsi mě naštval, protože v tuhle tu chvíli, když to chápe jenom ten autor, ten textař, tak je to chyba. Protože tohle ta písnička musí hned oslovit interpreta, musí oslovit muzikanty nebo ty nejbližší. A když to neosloví, tak je to chyba. To máš jako malíř, když namaluješ obrázek, bude tomu rozumět jenom malíř, tak je to k ničemu, že jo? No někdy to tak je. No tak za 300 let to už je stejně uvyplat. Ale já musím říct k tomu Pavlu Vrbovi, když si na něj vzpomněl, takže mě taky shodou okolností napsal Pavel 3 texty. Tehdy do filmu to bylo, kde jsme hráli s Karlem Černochem, já Penelope, on Odysea, Naděja Konvalinková, tam byla takový průvodce. A ty texty všechny byly moc krásné, to se povedlo. To jsi mě... Hele. Zděny Grytíř mi napsal nádhernou, už nejsi, nejsi má. A taky to bylo, že mi, já jsem měl jít do studia a volal jsem mu, byl jsem už zlej a říkal jsem Zděnku, já prostě už tak jsi měl říct, že to dělat nebudeš na muziku Zděnka Bartáka, tam symfonický orchestr, ale prostě já za 3 dny mám jít do studia a já to prostě neumím. Jako, a on, Kubičko, nebuď na mě zlej, já už mám něco jako to. A napsal mi nádherný text, už nejsi, nejsi má, už sám se probouzím a prázdných dnů se ptám, proč já ti nescházím. A potom, když přišel na koncerty, když jsme hráli v Brněnském divadle, tak tam seděl a po skončení jsem se ho ptal tak ostychem, protože to byl pan autor, jako vždycky. A psal od Karla a Šánem, Helenku Vondráčko a všechno. Říkal mu, Zdenku, tak co, líbilo se ti to trošku? On říkal, Kubičko, já ti to řeknu jinak. Já jsem chodil na koncerty všech zpěváků, Vaška Neckář hlavně a tak dále, ale nevydržel jsem nikdy celý ten koncert. Vždycky jsem si musel aspoň jít zakouřit 2x, 3x, ale u tebe jsem to vydržel celý koncert. Stačí ti to takhle? Já jsem říkal, největší pochvala, kterou jsem kdy slyšel. No a stane se, že se taky seknete někdy, že dostanete od někoho text nebo muziku, je to blbý a oni to dají někomu a pak je z toho, pak to slyšíš někde, že se to chytlo. Třeba jako šláger. Já přemýšlím úplně jinak něco řeknu. Jako takový nejvíc muziky mi napsal Pavel Krejča. Abych přiblížila divákům, tak samozřejmě dvorní autor Petra Spáleného, taky dlouholetý kapelník. Plakalo baby. Tak, a Věry Martinové. Věry Martinová taky, že? Přesně Malý dům nad skálou a Na vrcholky hor. Tak, ano. Přesně, to byly hity. No, dokonce to byl hit jako nejhranější písnička vůbec v historii. Jo. Takže tenhle ten člověk psal potom pro mě písničky. Já jsem si to moc vážila. A on mi jednu nechtěl dát, jmenuje se Neptej se. A to byla vlastně první písnička, kterou začali vůbec v Českém rozhlase hrát. A Pavel si myslel, že není pro mě. A já říkám, ne, jen mi hezky dej. Jo, dala se tam k tomu harmonika, no a je to vlastně druhá nejhranější písnička moje po písničce Svůní Hermákovou, kterou pro mě napsal Marcel. No a to byste mohla, paní Jano, říct, protože vy jste naspívala s Daliborem Jandou, s Karlem Černochem, s kdekým. A až po to, jak jste se potkali vlastně... Tak s kým se ti nelíb dělalo? Ano. Já bych to spíš vzala chronologicky, jakože zpívala jsem po škole tady v Praze a to bylo v roce 90, že jo, kdy jedna kapsa prázdná, druhá vysypaná. No a přišel se tam podívat Dalibor Janda a říkal, až tě to přestane bavit, protože já jsem zpívala v Norsku, v Německu, ve Švýcarsku. Tak až se vrátíš, tak mi zavolej a to. Já jsem si říkala, no tak asi kecá, že jo. No ale nicméně jsem mu zavolala, no a ono to vyšlo a začala jsem zpívat s ním. Potom po nějakém čase se ty cesty rozešly
A potkala jsem Karla Černocha právě při natáčení tady toho filmu, jak a tam jsem poznal Janu, u Karla. No a Karel nás chtěl dát dohromady, jako myslím pěvecky. Hmm. Proto, no, protože říkal, hele, jako já už přece jenom jsem jiná generace a teď je tady takovej mladý nadějný kluk, který je šikovnej, se znám už dlouho, a že byste to, no ale to se naše cesty ještě úplně nesešly, no a to jsme hráli právě s Karlem jako by docela dost, jako dlouho, no a já jsem byla šťastná jako blecha, protože dneska, když se na něj vzpomenu, tak si říkám, škoda, že jsem ho neposlouchala víc, protože jsem byla mladá a pitomá, jakože to takhle musím říct. A Karel byl, musím říct, že Karel byl zpěvák, který nepotřeboval odposlechy nic. Ano. Já jsem to nezažil. No, on, měl, on říkal, ano. Že má vnitřní, jako když si jako přicpeš ucho, tak jako, že si vnitřní hlas slyšíš. To byl pan zpěvák. Já třeba já řadím dva zpěváky u nás, který jsou jako to Petr Kolář dneska jako jeho bomba. Ale z té dřívější generace byl Karel Gott a Karel Černo. Ano. Jo, to byly to, fakt skvělí zpěváci, nádherný který hlasy. Nádherný hlas, ale hlavně s lehkostí, který si tam dával. Jako, to je prostě, já jsem vždycky koukal z otevřenou a měl krásně zabarvený třeba písnička z Divočelá země. Hmm. Tak tu jsem já naspíval jako první. Sen kaubojů. No. Hmm. Sen kaubojů jsem naspěl jako první a potom on mě po roce volal a říkal, hele, neptej se, proč stalo se to, prostě musí to naspívat někdo jiný a naspíval to Karel Černoch. A já se, občas to zpívám na svých koncertech a pak to naspíval paní Kubišová ještě, jo. Takže to jsou věci, které, ale mě to hrozně zasáhlo, když Karel odešel, protože on byl jeden taky z mála zpěváků, který ti to i jako přáli. Jo, přesně. Jo. A on ti to i klidně řekl, anebo ti řekl, Jakubku, Jakube, tuhle tu písničku se ti moc nehodí, když jedeš tohle, taky ty lidi moc nereagovali. My jsme dokonce měli jeden kšef společně někde, ani mi ještě nezaplatil. Ale já ti do toho jenom skočím, jak jsi říkal, že přál, protože si pamatuju, my jsme spolu vždycky seděli, on si rád jako vypovídal a tak. A nebo když jsme jeli autem a on mi říká, víš, já mám takovou radost. Představ si, že si moje písničky vzal takový mladý kluk a myslel Petra Muka. Jo, a on byl šťastný, že zpívá jeho písničky. Někdo jiný by byl naštvaný, že obral bys to osobně, co z toho dovoluje. Jo. A Karel byl šťastný, že to zase... No, ještě. Přesně tak. No. No a teď v okamžiku, kdy teď už máte oba nazbírané zkušenosti, jste se sešli poprvé na písničce spolu. No. Po těch let, proč to nepřišlo dřív? Protože mi Jana nepřinesla hezkou písničku. No a dneska ještě mi řekněme tak, jak je to s těma autorama? Je tady někdo teď z těch žijících autorů, o kom je jasný, že má cit pro to, co bude nebo nebude šlágr? Nebo budu říkat raději hit? Je to třeba Marcel Zmožek? Marcel píše skvěle, tak ten ano. Ten píše výborný písničky. Mám pocit, že on má všechno takový jako hitový. Mě napsal. Ave Maria, prý chlapi nebrečí, říkej mi táto. Říkej mi samý táto. Hity. Samý hity, no. Vánoční mi napsal taky. Já s Marcelem, ta spolupráce s panem Zmožkem a s Marcelem byla výborná. Výborná. A já jsem na to hřešil. Já dneska už to můžu říct snad tady za tu dobu. Pan Zmožek mi to určitě odpustí. Já jsem kdysi, protože on je taky, všechno nebylo rovný, ale já jsem točil desku k sebe. Představ si, že já jsem byl takový mladý nevycválaný člověk předtím, že s Františkem Kaslem jsme hráli někde v Čáslavi. Pan Kasl je kytarista, jestli si vzpomínám. No. On je folkař, on má svoje písničky, zpívá. A my jsme se tam zapomněli v Čáslavi a hrozně jsme se tam opili. A ještě jsme se tam tenkrát zapomněli snad u někoho. A my jsme se prostě nevyspali, jsem měl točit desku. Aha. A já jsem přišel do těch hrnčířů, já to tak klidně řeknu. To dneska. Muselo vypadat. No ale já jsem chraptěl. Potom nevyspání a potom všem. A já jsem řekl, že nám tam někdo dál uvařil houby. A že mě museli vyplachovat žaludek, že mě tam strkali tu hadici. A já proto nemůžu teď zpívat. A oni museli celou tu frekvenci zrušit. Dneska se k tomu přiznávám, omlouvám se, byl jsem nevycválený. Nevycválený řízek a
třeba písnička Říkej mi táto, to mi pan Zmožek a Marcel napsali, když se mi narodila prostě dcera Petruška, protože a on říkal, no, on mi volal, pan Zmožek říká, Jakube, tak jsem ti po Už mi lásku není 20 let a Zvonkách štěstí napsal třetí největší jet, chceš ho? A říkám, no, pan Zmožek samozřejmě. No, ale to budeš muset udělat nějaký konkurs na nějakou malou holčičku, protože ta píseň se jmenuje Říkej mi tato. A já jsem říkal, pane Zmožek, mrámo, no, na malá holčička, protože to musí zpívat s malou holčičkou. A tenkrát bylo to období toho Kulinskýho. Mm-hmm. Tak jsem říkal, já budu dělat konkurs a ještě mě někdo bude zpívat. A vzpomněl jsem si, že Genia Genzer má dceru, která není po něm, ale která je po Lidušce. Tak jsem jim zavolal a Genia, no to je aspoň budou nějaký prachy v rodině. To je bezvadný. A on jsem říkal, dej mi na Lidušku, Lidušce jsem zavolal, poslali jsme jí tu písničku. A z toho se stal, a nebudu, já jsem tu písničku samozřejmě nabízel a mě jeden budoucí dramaturg řekl, hele, to je God, Zvonky, štěstí a tohle, to už, to nebudem vysílat. A já pro boha, proč, díky lidem se to líbí všechno. Ne, nebude. Potom na přání a na tom rádiu se to stala jedna z nejúspěšnějších písniček. Hele, ten pan Kasle, tenhle ten muž. Ano, to je on a to byl můj kapelník 10 let. Ano. To... Já si někdy, teda poměrně často pouštím jedno video s ní, kde doprovází, tuším, Marcela Zmožka. Ano, ano, ano. A teď jezdí s Marcelem. Kde jako těžce chytá playback, ale je to tak zábavný. Je to musíš najít a musíš mi to říct, protože to já mu to hned zavolám. To ne, já mu ale to musím říct. Jsem, já k tomu Marcelu ještě něco musím říct. On je bezvadný, František je bezvadný. Je to, já mám taky na něj, Říkej mi táto, co to jmenuje. Říkej mi táto, ale já musím teda k Marcelovi říct, protože pokud by se na nás díval, tak by mi to neodpustil, že vlastně to Svůní Hermánkovou vyhrálo už tohleta, Českou 12. Tohle to je moje dcera, kterou jsme to natočili. To není ta od Geni. Ne, ale udělali jsme to na tu písničku. Když to pustíš, tak tam je Říkej mi táto. No tady nebude hrát zvuk, víš? Jo, jo. No. A tady nějaký mladý pán vedle toho dítěte. No jo. Tak. No, prosím, tady píše Jakub Chmelenský nám, jo? Mm-hmm. Dotaz a díky za podporu. Jak Janička a Jakub vzpomínají na vystoupení v Radimi? Mají nějakou v úzovkách veselou historku s Josefem IX? Říkám to dobře. Pepa devátý je celý život veselý. Oba máme historky určitě. Jak se Jakubovi točil klip, když se dívám pravdě do očí, dotaz a skvělý hosté a hezký večer přeji, výtahář, co zaparkoval Xaverovi na místě. Ano, měla jsem vyřídit vám oběma pozdravy. To jsem ještě nestihla. Od koho? Výtaháře? Od toho autora této zprávy, ano. Aha. Zaparkoval... Děkujeme. To nevím, to netuším. A on je výtahář? To nevím. On se vytahuje? Když mě někdo zaparkuje na místě, to je nejhorší zločin. Jo, takhle, aha. To je jako... Jo, takhle. Tak pojďme, děcka, tak vystoupení v Radimi, ať to... A potom Josef IX. A klip, když se dívám pravdě do očí, jsou to tři dotazy. Tak já řeknu o Pepovi, protože když slavil narozky, tak mě pozval, byla tam jeho krásná žena, se kterou má tři dcery. A kdo to je? Celá rodina, zpěvák Pepa IX. Ne, opravdu úžasný. Pepa IX. Úžasný zpěvák. Napiš Josef IX. Tak, jako Xaver, jako tam je X. Římskou devítku. No. A opravdu skvělej. No a teď on před všema, před těma rodičema, před svojí manželkou říká, no Jani, viď, jak jsme se seznámili, to taky už je nejmín 35 tady let. Tady máš, no? No tady, ten to je. A povídá. No jak jsme spali spolu v jednom pokoji. A já říkám, no já bych to radši uvedla na pravou míru. Opravdu jenom v jednom pokoji, nikoli v jedné posteli. Prostě Pepa je skvělý, já ho mám ráda, protože ty mi dáš, Kubo, zapravdu, že je srdcař. On je živel. On je živel. Hele, to je... Tohle je nádherná písnička, to smíření, který Pepa napsal, jako. Takhle jsem ho poznal někde a on mi, tohle ten klip jsem si potom pustil a ten se mi strašně líbil. A tohle to, když se dívám pravdě do očí, to mi napsal před 2 lety a mně se to moc nezdálo, člověče, jo. Tam je, až se ti jednou budeš zdát, že v tomhle komparzu nechceš hrát a tak dále. On tam zasadil písničky, které já zpívám do toho textu. Mm. A on říkal, tak když to nechceš, tak si to naspívám sám. A poslal mi demáč a já říkám, hele, to je hezký. To je hezký a on, tak si to naspíváme spolu. A říkám, tak jo, tak jsme to naspívali spolu, udělali jsme klip a já teďko to hraju na, samostatně i na svých koncertech a moc se to líbí. Tak počkej, pak tady bylo v Radimi.
To jsme tam byli, ale každý Radim, sám, viď? On je takový srdcář, že si koupil zastávku. Na vlakovou normálně. Vlakovou zastávku, ten z domeček. Z toho udělal krásný svý bydlení. A z toho bydlení. Si udělal bydlení a má tam bistro. Tam, Ksavere, musíš jít. A kdeže to je? Radim. U Kolína. A on to tam postavil také dokola. Ale nejenom bistro. On to je celý areál přeci na vystoupení. No, tam máš na vystoupení, tam máš normálně takový dvůr a tam se vejde, já nevím, 600-700 lidí. On tam má pódium a tam jsme hráli, no. A my jsme prostě tam vystupovali s Maruškou Formáčkovou. No a jak se točil klip? To je na tebe. Dobře, Pepa je prostě fajnový, já ty lidi, který měl tam okolo sebe. Já jsem s ním točil ještě, on dělal hymnu pro Radim. On udělal hymnu pro Radim, udělal i hymnu pro jedno rádio, kde ano. Zpívalo 30 zpěváků. Včetně pana Garla Gota taky snad, ne? To se nejsem jistá, taky nejsem jistý, jo. Takže on je prostě, on z fleku udělá takovou písničku. Jedinou věc má takovou divnou, kterou já jsem prostě nemám rád. Co? Že on má každou sloku jinou. Jako myslím frázování. Jo. Ono prostě, on tam ne, jak mu tam vyjde text, u něj to je skvělý, protože on je skvělej pro svoje, on to dělá srdcem a tak, jak to zpívá, pro něj to vychází. A když to zpívá někdo jiný, tak ti to někdy nevychází, že to má obrácený důraz. A to mi tam vadilo ze začátku, no ale tato písnička je skvělá. A jsou ty klipy k písničkám tak důležitý dneska? Jako musí to být? No, nemusí to být, nemusí. Já je pouštím na svých koncertech z toho důvodu, že ono to umocní tu myšlenku, kterou tím lidem chceš říct. Jako třeba říkej mi táto, tak jsem tam se svojí dcerou, že jsem tvý zlato, že jsem tvá princezna, poklad tvůj jo. A tohle to, když a lidi se na to dívají a vidí tam tvoji dceru, tak to umocní ten text, o kterém zpíváš. To samé, když zpívám Prý chlapi nebrečí, který mi napsal Marcel Zmožek s panem Zmožkem, tak je tam Prý chlapi nebrečí a já jsem to točil, že ti umírá prostě jako cowboy, jako, a tam ti prostě umírá kůň, jako jo. A všechno, a je to tam tak hezky udělaný, že to je Ave Maria, že prostě jdeš umřet ti máma s tátou, mě teď umřela máma, s tátou během 1,5 měsíce a já ještě tu písničku nemůžu zpívat, jo. Nebo o mámu zatím nemůžu na koncertech zpívat. Taky moc nemůžu zpívat Soni Hermánkovou, protože my jsme si v tu dobu s Jakubem hodně volali, veď? Že mě umřel můj milovaný táta a to je šílený prostě. No a co je, Jakube, tvůj úplně největší šlágr, když... Asi ti jednou bude zdát, asi. To byl první, no, a to byla nejúspěšnější písnička toho roku. A to mě vlastně tak udělalo. Já jsem tu písničku hrál na různých klubech a třeba po mně to chtěli jako kolegové, když to slyšeli, jo. Standa Procházka tenkrát přišel za mnou, jestli bych mu tu písničku nedal. Já jsem říkal, já dělám nějakou jinou, ale já jsem věděl, že to je ta písnička mi pomůže, víš. A já jsem v pořadu Pozor začínáme, kde jsem měl vlastně se představit s Lucí Bílou tenkrát, tak jsem měl zpívat písničku Mihne se Linda křižovatkou. Tu písničku napsal Vítek Sýkora. Jak ještě jednou ten Mihne se Linda křižovatkou. Mihne se Linda. To je jak odmátka. No, přesně. Mihne se Linda křižovatkou a já to za ní beru teď zkrátkou. A já jsem říkal, pane Hany, moje první písnička, je to hezká písnička, ale já bych radši nějakou jinou. A máte nějakou jinou? Máte nějakou svou? Já jsem říkal, no měl bych jednu. A přinesl mu s kytarou natočený to, až se ti jednou bude zdát. Můj kamarád Pavel Hucek tam natočil flétnu v kuchyni. A on to tak poslouchal. Až se ti jednou bude zdát, že osu zlej. On seděl, stopnul to tak na tom kazeťáku. Volal, Dano, pojď sem! Dano! Zavolal ženu a říká, tak poslouchej, tohle bude hit. A my jsme to natočili. A stala se to nejúspěšnější písničkou toho roku. A vem si to, že člověk, který dal v servizu a najednou vyhrál a za mnou byl Karel z písní Když muž se ženou snídá a Dalibor Onda z písní Kde jsi? To bylo prostě kluka z Hradových Střímalic neuvěřitelný. No ale běží Linda křižovatkou je... Mihne se Linda křižovatkou. Jo, mihne se dokonce. A víte, jaká byla moje úplně první písnička? To mě bylo asi 18.
Pamatuješ si, že byla Jihlava místo no, těch, že jo? Tam byl čtyřikrát. No, tak jak Jihlava? To bylo Mladá píseň Jihlava. A tam jsme byli ve finále teda a napsal pro mě písničku Vítězslav Hádl, Sedmý pád se jmenovala. A když jsem točila v Hrnčířích, víš, jako přesně tak ti rozumím, tak to bylo pro mě úplně, že já jsem tam snad jela o půl dne dřív. Víš, jako to bylo pro nás něco, víš? Sen prostě. To je sen, no. No a to bylo tak, že to byla klasická soutěž v té hlavě, kde se dělala nějaká porota. Ano. No to byla soutěž, kde si postoupil z okresního do krajského a z krajského. SMSky nebyly v té době? Ne. To byly soutěže. To byly různě pěvecké soutěže okresního formátu. A tam byly komise. A ty tě doporučili na celostátní festival Mladá píseň Jihlava. A kdo tam třeba v té porotě byl? No tam byl Jindřich Brabec, Vítě Hádl, Zdeněk Barták, Svoboda. To Karel. Byl, ne Karel, ty jeho brácha, Honza Svoboda. Ale tam byli třeba, já jsem tam potkal Palo Háberu, Ivetu Bartošovou, Sepešiho, ty se tam dali dohromady. Ivana Máchová. Tam byl dřív, no, o chvilku. Tím chci říct, že jsem starý. Jaké jsou aktuálně teď vztahy uvnitř toho showbiznisu, mezi zpěvákama a tak? To se přece muselo změnit za poslední dobu. A ještě, jako myslíš k lepšímu nebo k horšímu? Nevím, a ještě za covidu ani nemluvě. Já zrovna jsme se o tom bavili v šatně s Pepou Wagnerem, že vám na to můžu odpovědět. Že dříve, já si pamatuju, když jsem chodila za Pavlem domů a furt jsem se dívala na hodinky za Kryčou. A říkám, já už musím za 3 hodiny běžet a tohle, já zas mám tamhle to. A on se tak na mě kouká a říká, Janí, já tě tak lituju. Ta naše doba ta byla tak skvělá, my jsme prostě dohráli koncert. Nevím, to mi třeba řekneš, ty Kubo. A pak jsme si šli někam sednout a tam vznikaly právě třeba písničky, texty. A vy furt jenom někam pospícháte. A tak jsme si právě s tím Pepou Wagnerem tak jako posteskli, že vlastně dneska všichni, nevím, jak to má Kuba, že má kapelu, jo, ale že se dohraje a všichni zmizej. Jo, že každý prostě někam spěchá, že už to není tak, jak to bývalo. I když já musím říct, že jsem po Karlovi Černochovi zdědila kapelu Pontiac, kluky. Ty jsou skvělí a Jakub je slyšel, viď, na našich akcích. Profici, a já mám moc ráda a tam to tak není. Ty kluci, ty ještě dodržují tady tu linii, takže když jsem s nima, tak se vracím vlastně do té doby. Co ty? No, my jsme dřív se chodili tady v Žitní ulici, byl CKM hotel, tomu se říkal Žumpa. A tam vznikla třeba písnička Jen blázen žádlí. A tam jsme chodili, po 10. hodině tam chodili všichni, alebo herci, zpěváci, končili představení a všichni se tam sešli. Tam byla prostě, my jsme tam chodili, Barták, Jarda Machek, který mi napsal to Jen blázen žádlí. A musím říct, že za to může Sakvan Tofy, protože ten tam, já jsem seděl, Lešek Semelka, Franta Kassel, Barták, a jak se jmenoval ten textař, on... Krčmar. Ne, on dělá teďko gastronomii. Poštulka. Poštulka je mrtvý. Poštulka umřel. No, ale jasně. Dělal. No. A ten tam seděli a Sakvan tam udělal nějaký průšvih, tam vrtal do nějaký holky, která tam přišla s klukem, tak se tam začali poštuchovat. A Barták seděl, říká, to je blázen. To je blázen. A Jarda říká, blázen, který žárlí, stejně ji neuhlídá. A on sednul a říká, blázen žárlí, až umírá, holku krásnou neuhlídá. Takhle si to napsal. A bylo základ. A Barták říká, já už mám i melody. A za 3 dny mi volali a říkali, hele, máme tuhle tu písničku. A tu jsem natočil. Jen blázen žárlí. A to mluvíš o roce třeba? Mluvím o roce 1989. Hmm. 89, kde jsem tu písničku tohleto natočil, a ona moc ze začátku nezabírala. Až potom jistý rádio, který, protože se nehrál, tak se bude, musíš jí dostat mezi přesně. Lidi, jako jo. Hele, potom jsme se bavili i pan Gott, jako jo, ten byl, já jsem mu celou dobu vykal, protože pro mě i prostě to byla, a on říkal, ikona. Jakube, pro Boha, proč mi netykáš, když jsme pomalu stejně starý. Já jsem říkal, jo Karle, není to tak úplně pravda, protože já, když jsem se narodil, už to dělal elektrikáře v kompresorech. Ty jsi debil. Tohle to mi říkat nemusíš. A on byl skvělej a proč to říkám teďko? No, že jste si netykali s Gottem a že teď jsme se do toho zamotali. S Karlem, ale že byl bezvadnej, protože Už vím, co jsi chtěl říct, ale kvůli těm písničkám, že stačí, když natočíš v uvozovkách jeden hit a furt se hraje. A Karel taky říkal, proboha, proč bych měl točit nové CDčka, když stejně hraju v rádiu Lady Carnival? Přesně, no. Ale Xavere, to je ten problém.
že já natočím CDčko a teď, když to tam dám, tak to nikdo nehrát nebude hrát. Až se ti jednou bude zdát, říkej mi táto občas a jen blázen žádlí. A Ave Maria, ještě slyším. Ave Maria, ale to... A prý chlapi nebrečí třeba Ivan Hlinka, to měl tu písničku hrozně rád. Hráli na pohřbu potom. Tak to. No, tak rychle od pohřbu, pryč. Co kdyby si Jakube zahrál? Jako teďko? No. Tak, když jinak nedáš. My jsme prosili Jakuba, aby si přinesl hudební nástroj, přátelé. Je to vždycky takové dobrodružství, to hraní tady na tom To stavu? Je dobrodružství, protože... Musíš jít trošku blíž, já se takhle skolám. A já teda nevím, co mám zahrát, protože... To je jedno. Zahraj, co umíš. A můžu třeba zahrát 4 nebo 5? Ne, to nechceš, vy? 5 písniček. No, jako jednou. Já bych dal 1. No já vím, já bych zahrál jako 5, jako 1. No dobře, jo, tak jo. Jo. Tuhle tu písničku Jana bude znát. Kolik je v řádku not a kolik nad linkou být smí? Kolik dětských úst, co zamkneš pralinkou, kdož ví? A proč je táto v abecedě před LK? Ale řekni táto, ale vážně byla popelka. Proč si dívky rády hrajou na velký? A pak pláčou jako malí popelky. Popel krásy, hrášek touhy, není lék. Přitom schází jen ten pouhý oříšek. Až se ti jednou bude zdát, že je osud zlej, já vím, to se může stát, tak přesto nezoufej. Až se ti jednou bude zdát, že nemáš štěstí v lásce, že ten, koho miluješ, tě přestává mít rád. Máme v zádech svět a roky svý, velká, malá přátelství a chvíle, kdy se chlap rozbryčí. My si přáli štěstí v přístavech i při jízdách, co berou dech a loučili se s láskou bez řečí. Nám Pán Bůh řekl, vraťte se zpátky k první adrese, tam, kde každý první lásku má. Pojď s náma zpátky domů, než spadnou hnízda ze stromů. A zpívej, to jsem já. To stačí, ne? Zatleskáme, krásně tady chodí, nádhera, slušný zvuk a bezva výkon. Slušný zvuk a bezva. Ale slušný zvuk bezva, tak to máš bezvadnýho technika. No, však ano. To Lukáš jako tak komu... Tak jestli tam dal Lukáš ještě echolanu, tak je to bezvadné. Ale to si nejsem jistý. A ještě nám píše Jakub jednou, jo? Xaverovi jsem parkoval na místě, když jsem byl u něj ve studiu na návštěvě. Aha. S Janičkou jsme jezdili koncerty už před 20 lety, ještě s Markem Černochem. Ano, ano. Jo? Ano, ano. I Marek? Protože Marek s námi jezdil i jako aha, s námi. Jakub bude znát z Radimi, tak to znám jasně. A Jakub mě bude znát z Radimi jako produkčního a zvukaře. Ano, no ano. Tak to je jasný, to tě znám. No a ještě mi řekněte, prosím, to mě zajímá, jak muzikanti a Vánoce, protože dneska je druhá adventní neděle. Někteří muzikanti říkají, že to jsou žně. Že jsou
Padá něco? Ne, nepadá. Ne. Že je spousta těch vánočních představení. Máte to rádi, tu předvánoční atmosféru na jevišti, nebo je to jinak? Začínáčko teďko ty. Já se musím přiznat, že jsem před lety dělala s Richardem Pachmanem taky, protože jsem hrála v jeho muzikálech. Hmm? A zpívali jsme v kostele takový ty předvánoční koncerty. Sice doma nebylo nic hotového, ale to bylo úplně jedno, protože do poslední chvíle, skutečně asi až do toho 23. jsme hráli, ale byl to moc hezký zážitek. Jo. Plné kostely, krásné písně a nikomu nevadilo, že je tam zima, ani mě to nevadilo. Ku podivu jsme ani neonemocněli, prostě nádhera. Takže takhle vzpomínám a docela lituju, že už to jako ne, že už teď s Richardem takhle nejezdíme, protože zase nevím, jakou má jako zkušenost, ale já teda mám teď ještě taky nějaká vystoupení, ale zase není to jako, že bychom denně jezdili, ale jako to má jinak asi. Máš denně? No, denně taky ne, ale třeba teďko mám ve středu hraju v Byšicích a ve čtvrtek hraju v Přijď se podívat, to zvaný, v pražské Hyberny, mám velký koncert tam. A pak jedu asi 7 nebo 8 koncertů, to já jako nevím přesně kde. Ale chtěl bych říct, že já jsem předtím vůbec Vánoce neměl rád. A to jsem, já to říkám občas i na koncertech, že po vojně, když jsem přijel z vojny, tak jsem na té vojně je to prostě takový smutek, jo. Tam sice si nemusel dělat rajony na té Vánocích nějak to, ale dostal si řízek. Po té večeři tam se pustila televize, šel si slehnul na kavalec a nebylo to nic moc. A přišel jsem domů a byl jsem s rodičema. A taky mi něco chybělo. Čestný slovo, chybělo mi a nevěděl jsem co. A pak, když se mi narodila ta Petruška, potom Kubík, tak jsem pochopil. Prostě teďko ty Vánoce, jak oni se těší, protože k nám opravdu chodí Ježíšek. Žádnej Santa Claus nebo Děda Mráz. Vůbec. Ale Ježíšek a když ti syn řekne, tatínku, ty se s tím Ježíškem znáš? A já říkám, no, tak jenom povrchně. Povrchně. A on ti řekne, víš, já bych si přál ten s těma Pokémon a ten kalendář, on je drahý, ale já bych mu to splácel, kdyby mi to přinesl, abych mohl. No já jsem říkal, dobře, já to Ježíškovi zkusím říct, kdyby tady letěl okolo a on skutečně před tu adventní touto prvního mu to přines. A on mi říká, tatínko, ty jsi s ním mluvil, viď? Ale jak mu to budu splácet? A já jsem říkal, ale on říkal, že mu to nemusí splácet. A to jsou ty nejkrásnější chvíle. No to je, to ti nic nehraje. Jako když mě nejkrásnější vyznání jsem měl od nich, když mi řekl tatínku, já když už jsem byl u maminky v bříšku, tak jsem si přál mít takového tatínka, jako seš ty. To je vyznamenání pro táto, a to víc nepotřebuješ. Jako. A já když jsem měl Hyberny koncert a když jsem měl 60, schylovalo se to ke konci, já jsem na to pyšnej, protože kluci mi dali, se mnou hraju 20 let, skvělý. A dali mi kytaru, a chýlo se to k závěru a najednou přišel kapelník, říká, sedni si tady a zavři oči. Tak jsem čekal, že nevím, něco, již nějakou kanadskou flignu. A najednou jsem zaslech tóny kytary a ozvalo se, já jsem ta holčička, co změnila ti život. A moje dcera tam přišla zaspívat. Ty emoce byly tak silné, že jsem tam brečel. Ale Xavere, 900 lidí tam řvalo. Tam bylo tak silný zážitek a nikdo se za to nestyděl. To bylo tak bezprostřední. Oni Barták s Bergmanem složili písničku, kterou oni tajně nacvičili. A to bylo něco tak nádherného, že prostě nikdy už lepší, nebo snad se to nepřekoná. Prostě. A já jsem na to pyšnej, protože to jsou v dnešní době takové chvíle, který mě obohatí. Já to nechci, aby to znělo jako kliše, ale v dnešní době, když máš jiný názor, Ksary, když ty to víš nejlíp, když máš jiný názor, tak to berou jako osobní útok lidi. Ne, aby řekli, člověče, nemáš pravdu a snažili se ti přesvědčit, jsou lidi zlí, proto já vůbec tyhle ty věci nekomentuju, prostě já mám svoji rodinu. A mě to ale vadí, protože já jsem impulzivní člověk, já bych potom, nevím, co bych dělal, ale mě to vadí, jako, že ten svět je dneska takovej, že se rozdělil. Když máš jiný názor, tak se žil. Můžu na to navázat úplně z jiného koutu. Teď mi napadlo, že tady můžu trošku udělat, ne sobě, to nedělám, ale právě v úterý 6. prosince v Libochovicích v kulturním centru budeme dělat vlastně koncert, kde bude Uršula Kluková, já,
právě Marcel z Mužek, módní přehlídka, šperky, vlaďky Brodské. A bude to právě pro azyl, pro opuštěné kočky. Protože dneska už na to, jako na zvířata, to už vůbec nikdo nemá. Víš, ani peníze, ani čas, jo. A protože vím, že paní Jana Zárubová, která se o to stará, je naprosto skvělá, úžasná a rozdělila by se úplně o všechno, jo, tak jsem si říkala, musíme jim pomoct. A se samým starostou prostě jsme to dali takhle dohromady. Podívej, takže se, jestli jste z blízkého okolí, přijďte. Přijďte. V 19 hodin. Libochovice. Libochovice. Podívej se, Kubo, jak tady píšou hezký věci. Jakube, o tvoje vzpomínky na... Aha. Na Poděbrady srazy motocyklu. Motocyklu, no. No, jsou bezvadný, protože aspoň ty motorkáři se na nic nehrajou. Víš, to je pravda. Když tam přijdou, tak buď se s nima vycházíš, anebo kdyby jsi byl levej, tak dostaneš přes zubu. Ale to je prostě lepší, jako jo. A oni by ti to hned dali najevo. A tam je to prostě daný, no. A tak já tam jezdil a třeba padal sníh, to je první sraz, jako vymetání výfuku se tomu říká do Poděbrad na jaře. A bezvadný. Akorát čím jsem starší, tak je to takový, víš, jsem takový spohodlněl. A když tam jedu, jako byla zima, tak se navlíkneš a jedeš a v polovině si říkáš, máš ty sněžný květy v podstatě, říkáš si, tyjo, radši si měl být doma. Ale prostě, já mám ještě jednu důležitou věc k těm Vánocům. Mm-hmm. Řekněte mi, jak to u vás probíhá. Je něco speciálního ve vašich rodinách, anebo jsou to klasický český Vánoce, tak jak to má být podle... U nás klasický český Vánoce. Včera mi totiž, nebo předevčera mi vyprávěl, že se u nich na Štědrý večer podává takovej ten zamotaná... Vinná klobása. Jo. My máme k obědu. Žádný zlatý prase. A k obědu prostě tady to je fakt tradice už, co jsem byla malá. A k tomu prej mají čočku nebo hrachovou kaši. To u nás ne. Na Štědrý večer. Taky ne. No to ne. Na Štědrý večer to je klasika. Já nejím bramborovej salát, takže já mám brambory, ale zbytek rodiny bramborovej salát. A já miluju kapra, takže kapra. Jediné, na co jsem ochotná přispět, jsou kočky. Pošlete link. Vidíš to? Už je skvělý, to tady. Skvělý, děkuji. A my to máme, my jsme u Tchýně, asi jdeme tam celá rodina. A tam, protože Tchán je rybář, takže máme rybu, klasika, ale hlavně... A ty to jíš, rybu? Jo. Hlavně co je, že lidi jsou tam, který máme rádi okolo, který se mají rádi. Přesně. Který se mají rádi. A ono není důležitý, co tam máš, ale jak se k sobě chováš, protože jak jsem vždycky říkal, můžeš jet na nejbohatší nebo nejdražší dovolenou s někým, který tě bude prudit, a pak budeš s člověkem, který budeš... Ve strubu podstanem, nebo pod stanem a budete si mít rádi, nebo to bude fajn. A je to lepší dovolená. Ale já teda ještě to vrátíme do té přízemní roviny trošku. Já se nemůžu zbavit, že u nás v České republice se strašně škodí bramborovému salátu. Škodí? Jo. Jediný, kdo umí bramborový salát dělat, jsem já v této zemi. Možná ještě Polraj. A možná ty na 150. místě, nevím. Ale... Chockej salát. Sladkej. Chockej? Sladkej. Ty máš jako kyselý? Máš rád kyselý? Jako, no, mám rád. U nás se dělá klasicky jako u všech, protože do toho nesmí mluvit, dělá maminka, ale nejvíc by mě bavil ten vídeňský. Takový ten s tím nálevem, jak je tam jenom okurka a cibule. Víš, a nemám rád moc tu majonézu v tom a to. A mám pocit, že všichni mají jakou, tak se to kydne na ten, víš, takový ten, že to vypadá jak vlašák prostě. No. Ne, Xavere, já ti musím říct, že u mě tady ti pšenka nepokujete, protože já umím akorát čaj, jako jo. Ne, když... já jsem tam, co umíš, co máš rád, to je úplně něco jiného. No, ten bramborový salát miluju, ale chockej, sladkej. Co on není úplně sladkej? On není slaný a kyselý, on je slazený. Mm-hmm. To je chockej ten, ale ten je výborný. Normálně, já jsem třeba jeho český... Jsi mě úplně rozhodil. No, chocký salát. No to musíš, hele, pojď se učinit tam. Bramborový salát, chocký bramborový salát. A já ti pošlu ti potom hledá, nějaký... Už Xaver hledá. No, chocký toč. Počkejte, když to můj pošlu ti. Pošlu ti, jak se dělá. Aha, jo, tak já si myslím, abys poslal krabičku. To je jako pošlu ti, no, jak to, se dělá. To ti můžu taky poslat. Ale třeba jsem v jižních Čechách poprvé, když jsem jel za svou ženou, tenkrát ještě za přítelky, tak oni mají normálně řízek, mají bramborovou tu kaši a k tomu mají brusinky.
Mm-hmm. Já jsem říkal, to je divný, dneska to jim, ale takovýhle. Taky no, jsem to nevěděl. Ale můžu ti říct, že teda Google žádný chocký bramborový salát. To je tajný, to jsem ti chtěl, to je tajný, tohle to jsou tajný. Já ti, hele, já zavolám potom do doma. To jenom, řekni to jenom krátkou, krátce, říkal, v čem to říkal, že neumí vařit. No, že to tam odcukruješ, tam se dá cukr do toho. Do čeho? Do toho salátu bramborovýho. Vedle hrášku, vedle... No. Dáš cukr, jo? No, nesmí tam být samozřejmě, nesmí tam kyselá být moc, okurka. Kyselá moc, kyselá okurka, nesmí tam být i... Neplete si to s chockým koláčem? Přátelé, ne, ale chockej koláč je taky výborný. No, ten a tam, znáš? No ten znám, to mě chutí. Hele, ale dobře, dobře, já ti slibuju, že ti přinesu ochutnat a třeba v únoru. To stačí, to stačí. Ne, ale... my ten salát děláme docela často, jo. Tak já ti ho přinesu ochutnat normálně v nějaký krabice, aby si... Musím ochutnat. Doporučit. Nedá si nic dělat ten mistr Málek, youtuber, co dělá s učněma ty masní výrobky. No. Tak dnes jsem se díval na jeho video, kde dělá, věřte nebo ne, vánočku z bůčku. No, věda. Udělá 6 takovýchhle jako bůčkových. No. Jo, jak to popsat, takový jako dlouhý, válečky. Válečky, no, z dlouhýho. Naloží je na solí a potom to na jedné straně sváže, že a uplete z toho normální válečku. Ale a jak to dá... dělá? Do čeho to naloží? Jako, a to je normálně jako bůček? No jasně, no jasně. A rozválí? Přece... Mně se zbíhá... Jí sliny, přátelé. Počkej, to vám vždycky musím ukázat to... Mistr. Mistr Málek. Málek. Paštika, šunka, utopenci. Paštika, no, dělá všechno jako geniálně, ale dnešek mě tak natchnul, že jsem mu musel poslat SMSku. Ale ono to je opravdu... Takhle to naloží, ty kusy, jo? Dívej se, takhle to nakrájí prvně na... počkej, já tady... Naskáču. Masočka je to. Přesně no. Tak. Nakrájí jo, mistr Málek a teď je to normálně splete z toho vánočku. To jsou s ním ty učni, ty si s tím nevědí rady, jo. No jasně, chobotnice normálně, podívej. Vypadá to jako chobotnice, potom nastoupí mistr Málek a udělá vánočku. Trošku frajeří teď, protože to má z YouTube naučený, jo. A učně tím překvapil, takže... No to taky není legrace, to z těch 6 uplízeš. Ne, já to neumím. Má 6, jak to popsat, 6 z bůčku nakrájených dlouhých... Copánků. Copánků, přesně, no. Ale, počkej, když se, tak já to skočím, tady to takhle doplete. Mm-hmm. Zase to sváže. A pozor, teď to dá do udílky. To... Ale podívej se, jak to vypadá. No to je výsledek. Krásná vánočka. Vypadá a to rozkrojí to? No, rozkrojí to. No, oni to budou ochutnávat, já jsem z toho byl doma úplně vedle. Ježiš. Podívej se. Tak přátelé, tohle to si dá k snídaně také. Je to, prosím tě, chockej bůček, který se cukruje nahoře, jo? Hele, ale to asi musím najít tohleto. Tohleto no, mistr Málek. Mistr a to Málek. Jsou jeho žáci a on je mistr jako odborní cviku. Ale toto je, uznáte, že to od pohledu musí být strašně dobrý. A to já to si jo, udělám jo. Klasickou ale, vánočku. A to já bych si asi udělal tohle, to musím ukázat Chánovi, ten na tom taky, takový sex mi zbíhají sliny. Já už vím, o čem se mě bude zdát dneska. Já taky, já taky. Vánočku z bůčku, protože on do toho dal samozřejmě i česnek, všechno, víš, jak to naložil ten... A říká to tam, co tam dává? Všechno na začátku. No, bez vody. Do, a pak vykoupe ty učně v tom, aby to zamotali, jim to nejde. A oni to neumí. Tak on to zase po nich rozmotá a udělá fakt jako úhlednou vánočku. Hodí do udírny a takhle to vypadá. Mistr Málek. Musím... Mistr Málek, to si musím... To tě bude bavit. Hmm? Teď jsme se dostali od té muziky úplně někam jinam. Ještě se chci k tomu vrátit. Co teď? Jakube, ty máš novou disku. Kde ji mám? Lukáši, přines mě tam, proto právě tě. Vám teď zpívám, se jmenuje. A ti ukážeme, protože před těma Vánoce musíme všechno ukazovat. A ještě jsem dostal od Jakuba víno, to já se taky musím pochlubit, prosím tě. Hele, ještě čokoládu, tomu se Xaver říká letní bramborový salát. Jako student hotelové školy byste to měl vědět. Ale čemu? No tomu salátu s cukrovým. S cukrovým? No ne, s cukrovým. Pocukrovaným. Kubo, děkuju za do mé sbírky za toto.
To se musí vypít, ne žádná zbírka. Se musí pít. No samozřejmě. Tak dobře. Až budeš mít kachnu. A nebo musí... tenhle ten, pozor, ten bůček. Skleničku. No, víš co, já jsem kuchař teoretik, já neumím uvařit vůbec nic, ale všechno umím takhle... Popsat. Takže kdyby se našel nějaký dobrovolník, který by to udělal, ten bůček, tu vánočku, já bych to šel komandovat. Dej tam víc ty soli, trošku to víc opepři. Proto právě vám teď zpívám, je nová Kubova deska, takhle vypadá. Mně se strašně líbí, když jsou tady ty papírový, ty to takový. A Zdeněk Barták, tady čtu. A je tam i ta tatínková holčička, jak jsem mluvil o té písnice, co mi Petruška naspívala. Karel Peterka. To je právě titulovka, protože on jako jeden z mála potom volal a říkal mi, Jakube, o čem by to mělo být? A teď Xaver, já jsem mu řekl důležitou věc a to jsem si uvědomil, až když se mě zeptal. Já jsem říkal, že mám štěstí, že vlastně moje zaměstnání mým koníčkem a že můžu zpívat, co chci. Že pozor, herci to nemají, to je jako, ten musí hrát někoho jiného, ale my, já můžu zpívat o čem chci, já se tam můžu, zatím s můžeme, chci. S kým chci a o čem chci a jaký chci písničky. Pozor, to je obrovská devíza, kterou každý nemá takový zaměstnání. A vidím tady jméno textaře Richard Bergman, což je jméno, na který čím dál častěji narážím u třeba starších, strašně dobrých textů. Pro Karla Michal David, jeho největší hit byl Nenapovídej, to všem Bergman napsal. Nenapovídej, tohle to? Karlu je napsal taky, a teďko mimochodem psal nějaký muzikál, to nevím. No a to je člověk, s kterým vy se jako oba dva dobře znáte asi, ne? Když to je. No, tak já jsem ho zvala spíš jako hosta, ale text od něj žádnej nemám. No škoda, ne? No škoda, no. Ale tak jako já si přihřeju polívčičku, že snad mě Xaver pozve příští rok, protože konečně vyjde. Deska moje, Jana Chládková, kde už mám 20 skladeb natočených, jedna z nich je teda tak s Jakubem. Tak proč to nevydáš? No už, no konečně. Mám 13. No tak konečně. Ale ty musíš šetřit písnička, víš kolik já mám desek? No hodně. Typni. Třeba řeknu 20? Víc. Kolik? 25? Víc. Jako řadových? Jako... 30. Víc. 35. Není možný. Ty jo, no tak to jo. Máš 35 desek. Jsou tam asi 4 výběry, teda jako no, taky. Jako bestky, ještě k tomu no, best a zlaté hity a takový, ale jsou tam taky vánoční a takový. Neuvěřitelný, 35. No a když se sejdeme teda, pozor, myslel jsem ten bramborový salát bez majonézy. Je to trošku složitý. A teď tady někdo píše, teď jedu opečený brambory s kroupovým jelítkem, cibule. To už vidím. Honzík z Rokycan. Teď jedu opečený brambor, já mám teďko hlad. Jako pes. No, a pojďme říct slovo na závěr, protože hodinka uplynula rychle. Nějak rychle. Řekni, no, já no, si spíš říkám, jestli by neměla paní Jana taky něco zaspívat. No, jen tak. Tak, ale určitě. A kapela, jo, něco. No, nebo jako já vody jak živá, už jako mrně, jsem vždycky se poslala přes Janičku něco zaspívej. Tak si představte, co jsem zpívala. Helenku Vondráčkovou. Já, ač mám spánek bezesný, mně včera sen se zdál. I když dávno nejsem s ním, mě naštívil král sám. Řekl, lásko má, já stůňu, svoji píchu já jen hrál. Kvůli vám se vzdávám trůnu, klenotů i katedrál. No, takže tohle je skvělý. Pěkný, pěkný. Hele, skvělý. A jako nám, víš, co tam ty používáš? Co? Můžu to no, říct? To jeden zpěvák, který ho zná, který, když odcházím, předem vím, a ty sen. Sen, jo, sen. Sen. No. Já tam mám, no. To jsou. A to jsou okamžiky, na které já se těším. No já, znáte? Já se netěším. Jakubo, znáš dobře písničku? Od paní Černocké Nákladák. Jasně. Ano. Kde je naplný, měl rameno. Ona je naplný plyn. Ano, ano, ano. No. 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 A to jsou oni, když odcházím, předem vím. No. No. No.
Ale to jsou... Dlouhý na krátký, takzvaně. Jo, ale to jsou tak... Tomu člověku to patří, jako to není jako, že bych se tomu vysmíval, to chraň Bůh, to bych se nikdy v životě nedovolil. Ale já mám taky, mě to zpěvačky taky říkají, že tam mám prostě takový... Ale mně se stala jedna věc, že jsem teďko zapomněl text. Přátelé, osvětlovač mi špatně nasvítil text, který jsme vánoční. A já jsem byl, vždycky si vymýšlím. A občas to jsou dobrý texty, že mi říkají, tyhle, to je lepší než ten základ. Ale teď jsem byl totál. A pozor, musím vám ještě říct, že to bylo přesně v nejhorší chvíli, protože mě snímala kamera v kostele a přinášeli to ven na plátno. Takže já jsem teďko najednou slyšel, že to byl half playback, že ta zpěvačka, která mě tam doprovází, zpívá úplně něco jiného. A protože to byl divný zvuk, tak já jsem si to neuvědomil. Tak jsem si tam vymýšlel. Ale vymýšlel jsem si tam takový koniny, že potom přicházeli lidi třeba z funku a říkali, Jakube, člověče, co to tam dalo? My jsme nepochopili ten text, jako já jsem tomu nerozuměl, jako jo, ale... A jsou okamžiky v některých písničkách, které jsou špatně, jakoby, z logiky věci. A přesto dělají tu atmosféru nebo něčím... Mě to dráží jako pozitivně. Třeba Voda, čo ma drží nad vodou, tam je taková pasáž. Okremně bá nado mnou a milionů hvězd. A zpátky má, správně má být okremně bá nado mnou a milionů hvězd, jako svázaný. Ale mně se to tak líbí, i když je to blbě, jo. Že na to vždycky čekám. A víš, a to máš to samý, když zpívá Vašo Patejdl, ať mě si moja, potom nevím časy. To je prostě absolutně mimo. Ale kdyby to tam nebylo, tak by si tu písničku třeba ani nezapamatoval. To je pravda. Prostě to je pravda. A ještě čekám na jeden okamžik, teda na spoustu, ale teď musím říct, když Petra Janů zpívá Řík Amy. Tak to jsem si nevšiml. To si poslechnu. Řík Amy. Výborný. No, píše nám tady paní Jano Rostislav Šebesta s Dvoukilem, ten ještě drej na nás. Hybešova 10, zdraví Wilsonovu 10. Rostěl, je zdravý. Je to Rostěl náš. No jasně, no. Zdravím Rostěl. Děkuji za hřejivá slova i písničky a přeji krásný večer Janičko, vidíte, Xaver, Jakube a všichni sledující. Rostě mě zachraňuje, co se týče ajťáckých věcí a vůbec. Mám ho moc ráda, je to super kolega. A vy ho znáte já taky. Já na něj ze svého působení nedlouhého českého rozhlasu, to je jeden z lidí, na který vzpomínám velmi rád. Jako nedám na něj dopustit. Byl výborný. Technik, že od stomatičo, pan. Ano, rozumí kryptoměnám a jiným záležitostem. No. A velmi vtipný člověk. Tak přátelé, nemyslete si, že budete odcházet s prázdnou. Neprůstřelné vesty. Neprůstřelné vesty rozdávám. To se může hodit. Děkujeme moc. Zpravuje krokodýlí kůže. A dneska začnu manérkama, protože je ten advent. Větší manérky už neexistují. Tak tohleto, děkuji. Já miluju tyhle oplatky. Přátelé, na tohleto jsem kadet. Když mi budete, byly doby, kdy mi nosili slivovici lidi. Dneska jsem rád, když mi přinesou škvarky. A nebo Vánočku. A nebo Vánočku. A ještě krásný stromeček tady mám, podívej. Děti. Máš? Já tam nemám stromeček. No a andílky. Pozor, andílky. To mám asi z loňska. Ty už máš to. Ne, oni jsou různý. Chceš se stromečkem? Já mám krásný stromeček. Lukáši, máme se stromečkem nebo se sáňkama? Nádherný. Já chci se stromečky, já to mám. Já chci se sáňkama. No. Jako malý. K tomu káva od Grand Café, teď máme novou soutěž z Grand Café, přátelé, podívejte se na pravidla. Děkuji. Na XTV, úplně dole, pravidla soutěže. Kávovar je tady za námi. Arabika. Tak to je úžasný. A pozor. Taky přečtu, děkuju moc. Rozjeli jsme tady děti soutěž, která skončila tento týden. Pane jo. Já děkuju. A ty si vezmu spát. Víte, jak paní Pekarová říkala o těch svetrech? Ano, přesně tak. Tak jsme udělali soutěž, že si tady lidi pletou svetry a partner reklamní Pletemesi.cz nám posílají vlny. Fakt. A každý, kdo chcete jakou? Já chci zelenou. A já zase tu barevnou, tak jo. Jsme se shodli. Tak to máte od Pletemesů. No, tak počkejte. Z toho vám někdo něco uplete. No, určitě. Jakube, to také bude to stačit na svetr tohleto? Jo, na tebe jo. Jako počkej. Bylo mě řečeno panem
Novákem, to je šéf Dan Novák, tady z Pletemesi.cz, tak mě to řekl velmi jízlivě, jsem kladl tu otázku a on řekl, na normálního člověka to stačí na svetr. A já jsem vlastně viděl, co mě tím říká, jo, už jsem ani neprotestoval. Tak jo. Děkujeme moc. Ty jsi řekl, jak jsi řekl, Pletemesi.cz? Pletemesi.cz. To je Spleteme. Spleteme.cz. A pleteme si Málkovou Vánočku, to uděláme příští rok. Pan Mr. Málek. Mr. Málek, to ti připomenu. A já děkuji za CDčko a děkuji i paní Janě za čokoládku, to mám tam vedle, a za tu krásnou lahev. Děcka, já ještě poprosím jednu Lukáše, protože já vám oběma moc přeju, abyste v té hitparádě vyhráli po sedmé. Děkujeme moc. A teď v této chvíli se ještě může hlasovat do středy, nebo tak nějak to ještě? Do středy do půlnoci. A hit Mezera 1 a posílá se to na číslo 911-03. Teď to tady mají všichni na obraze. A přátelé, jestli máte rádi tento kanál a tak a jste ochotní to udělat, tak za pár halířů pošlete SMSku, protože já bych tyhle ty dva rád viděl ještě příští týden a možná některé další, ale příští týden určitě na tom prvním místě. Já už jsem poslal a ještě řeknu příbuzným některým. Děkujeme moc. Děkujeme za pozvání, bylo to příjemné a ono vždycky to utíká, když je to příjemný. No, přesně tak. A já jsem tady s tebou vlastně už po druhý, ne v tomhletom pořadu, ale já poprvé. Vlastně druhý rozhovor s tebou někde. A moc děkuju, protože seš fajn, veselý člověk, který rozumí své věci a dobře se povídá a to je ono. Všichni si to nemysleli, ale děkuji za to, Jakube. Na ně kašli. Děkuju. Sabere, děkuju za pozvání. Tak, přátelé, mám pro vás poslední dvě slova. Dobrou noc. Dobrou noc.